Vítejte u 9. dílu Zaniklých opuštěných míst. Předem se omlouvám za to, že video vyšlo po více jak 2 týdnech, možná nebyl čas, vždy když jsem nějaké video chtěl udělat, tak mi do toho něco vlezlo. V dnešním díle se podíváme do zámku Cebiv v Plzeňském kraji. Zámek byl původně tvrzí z roku 1543 a v roce 1657 tvrz vyhořela a zůstala pustá. V roce 1712 si koupili Levensteinové a přestavili jej pozdně renesančním stylu na zámek čtvercového půdorysu. Později prošel ještě rozsáhlou barokní přestavbou, je postaven na půdorysu písmene H, byl vrácen v restituci Levensteinům, je chráněn jako kulturní památka České republiky. Je nezajištěný, spustlý a nevyužívaný. Uvnitř jsou již propadlé stropy a vytlučená okna. Pokud byste chtěli toho vědět více, podívejte se do popisku videa, kde jsou odkazy na stránky s informacemi o tomto zámku. Také se podívejte na facebookovou stránku mého mediálního partnera, můj Facebook a na stránku s dalšími místy. Budu rád za každé sdílení, komentáře, palce a odběry. A děkuji za sledování a na viděnou u 10. dílu. Čau!